Charles Bruno. Guy Hayes. Tak. Už jsme se seznámili. Už nejsme cizinci. Teď se mnou můžete napít. A je to v podstatě o dvou chlapcích, který se úplně náhodou potkají ve vlaku. A po chvilce konverzace vzájemné zjistí, že mají podobný problém, který ovšem každý vnímá jinak, jeden existenciálně a druhý jako problém, který se dá vyřešit normální cestou. A to sice, že oba mají takzvaně nepohodlné příbuzné, kterých se potřebují zbavit. Já otce, můj kolega Tomáš Pavelka, ženu. No a povídají si a povídají, až jednoho z nich, tedy mě, napadne, že by vlastně bylo zajímavé, kdybychom je navzájem zabili, protože to policii totálně zmate tím, že je to, náhodné setkání, tak nebudou, není motiv, nejsou žádné stopy. A zatímco ten můj kolega to považuje za legraci, tak já to vemu vážně a jdu tu jeho ženu zabiju. A pak vlastně celou hru snažím ho donutit, aby to udělal. Bylo mi, jako by se rozpadl na kusy. A ještě hůř mi bylo, když jsem se dozvěděl, že už to trvá dlouho. A nejenom s Lorencem, a že o tom každý věděl. A to jste s ním pořád ženatý? Zatím nebyl důvod myslet na rozvod. Co se změnilo? Je těhotná. Ne s vámi. Ne se mnou. Chcete slyšet vtip? Jaký? Chce se mnou přijet do Palm Beach, až tam budu stavět Palmeru. Proč? Protože otec dítěte je ženatý. A volný bude až v září. Celé to pošpiní těma svýma ušudlanýma mrňavýma rukama. Jste nedostane rozum, tak tu práci odmítnu. Stavět neumí, tak bych chtěla ničit. A ta rozum nedostane. Kde pak? No, Charles Bruno, teda postava, kterou hraju, je opravdu lehce narušená osobnost. Je to především velmi osamělý člověk, který má na tom širém světě jenom tu maminku, kterou má rád, také který se upíná. Asi tam byly nějaký problémy v dětství, že možná ho měla jako svého plišáčka, dejme tomu, co já vím přesně. A je to člověk, který nepracuje, protože je hrozně bohatý. A vlastně mu ten v úzovkách všední život, nebo každodenní život prostě přijde plytkej. A vlastně takovej knežití, jako příliš nudnej a příliš obyčejnej. A má problém se svým otcem, který je úspěšný, samozřejmě, a autoritativní osobnost. Takový magor prostě. Tam ve vlaku si souhlasil, nikdy jsem s tím nesouhlasil. Ne, nechoď pryč, prosím. Všechno prozradím, když ho nejdeš. Cože? Když půjdeš pryč, řeknu každému o našem plánu. Jaké plán? Nemáme žádný plán. A proč bych zabíjel tvoji ženu? Proč bych jezdil do Metcalfu a zabíjel někoho, koho neznám? Ježiš, se se mnou nepokoušej spojit. Musíš to dokončit, Kali. Dal jsem ti svobodu, ty teď musíš dopřát tu moc. Jseš blázen. Vůbec se neznám. Ale známe. A já chci, abys zabil mého otce. S panem režisérem Glázerem, Martinem Glázerem, jsem pracovalo dobře, protože my jsme předtím spolu nikdy nedělali, ale působí na mě jako ten typ režiséra, co herce při zkoušení neznásilňuje. Takzvaně nevnucuje mu za každou cenu prostě svoji představu. Spíš jsme jako spolupracovali a hledali to dohromady, což mě hrozně baví, když vlastně režisér je zároveň prvním divákem, že jo. A když ta práce, když je to takzvaně na jedné lodi, když prostě člověka nechá si ty věci vyzkoušet, prostě ne, zbytečně ho
neznejišťuje a nechá ho dělat i chyby prostě a tak. A prostě byla to fakt příjemná spolupráce, že jsem se cítil jako uvolněně. Prostě. A taky s Tomášem Pavelkou, s mým kolegou, který z divadla se fakt hrozně hezky zkouší, protože to je citlivý a empatický člověk, takže to bylo moc příjemné. Já jsem teda bohužel do toho ještě točil, měl jsem hodně nočky a tak, takže jsem dost zápasil s textem, že jsem se učil mezi záběry doslova a do písmene, takže to bylo takový náročný. A ještě na to bylo málo času, protože jsem, no, nestíhal jsem, no, ale nakonec to snad nějak dopadlo. Řekli jsme si věci, které jsme neřekli nikomu jinému. Měl jsi mě rád. Řekl jsi to? Řekl. Protože nemá cenu jí něco říkat, když jí neřekneš pravdu. Když nás nechytí. A tu Gerard byl jediný, kdo na to přišel. A ten se vrátil zpátky domů. Do Ajovy, kam patří. Byl to pitomec, že jo? Vyzráli jsme na ně. Ty a já. Je jedno, jestli nás chytí, nebo ne. To, to nemůže být jedno, kvůli tomu jsme to dělali. Ne. Celou tu dobu, všechny ty měsíce jsem byl sám. Sám s Miriam, sám s tím otcem, pro nás sledovali. Ale když jsem to napsal, bylo to, jako by to ze mě všechno spadlo, ne, jako kdyby se to nikdy nestalo, ne. Já už je to všechno jedno. Je v pořádku, že se necítím jako v kleci. Teď už klidně můžu přijít policajti a zavřít mě do centra. Už by byla jenom maličkost. Mohli by mě i odsoudit k smrti. Já bych to přijal s klidem.